when I be on the mic. Ty máš to AVO, on tě vzal, že? Jo. Dobrý, mám ho. Tady ho máš. Co chceš? Kam jsi to dal, pičo? Já mám plno peněz. Ty jsi to hodil úplně pryč. To byl účel. Na chuj! A mám 37,2 teplotku, no. Jako? Já nevím. Jak si položíš? Já jsem na Ačku. Can you buy a hip horny? Já, vole, čtu, co píšeš, ty idiote. Ty, prosím tě. No. Já jsem rozhozený. Máme pod díky. To není paralel poslední, no. Typí. No dobrý no, zrovna náš. Třeba zapíná hacky. Dík no. Nechápu to. No, tak za tohle dostanu ban. Jak zase? Ramboli zapečený bílý tý. Jo, že jsme v tom dvě, kde jsme to přišla. To nejde, na to proto říká. Co mě jedla, ne? No tak to nevím kde, ale doma tam určitě ne. Pojď se najezd, David říkal, že jsem moc dobrý. Aha, já mám bombu. No jasně. Piču, zde by oni vymrnali. Jak to padalo, na to jsem dal. Není vůbec vidět, oni mají hekuši. Ty proč máš hekuši? Do flashu, chceš? Uni. Uni. Jasně, pičo. Ty jsi dostal šišáka. Čím ho najitoval? Okay. 5 HP, co mám dělat? Okay. Nevadí, že umře. Jdu. Hello? Že? No, tu je na shortu. Běží short, no, a vepečko. Jak už radši nemluví. Jo. Nedělejte pičovinky, jo, holky. Budete brčet. Jo, prosím. Já můžu, je to na mě, tak co? Já budu kámoš. Na? Jo, ty koko. No, ale to uvidíš, co s tím teďka vykouzlím, pičo. To je Vandyk. Mhm. Hej, on mě zabil, já už jsem byl dávno dole, vole. Go save, save, save. Oh, 3 jsou na longu, 4 jsou na longu, všichni jdou long, ty vole. Já už jsem Ačko. Ačko na sebe. Já se radši zabiju sám. Dobře. Longy. Dobře. Běž na B, fialová.